en chans för alla vad jag gör då. Jag hittar klubben som om vardag. Ja, hur är det här som Macke Vintage? Och nu har vi det alltså här i Brawlstars. Vi ska få speciál za pět odběratelů. Moc vám za to děkuju a co jsem chtěl říct. Jo. Kamarád Samuel Sanchez, lépe řečeno jeho předníka, tak on si založil svůj nový YouTube kanál a chtěl bych, abyste to prostě dali tu snahu a někteří z vás taky natáčí, tak vím, jak to je pro vás těžké, pro mě je to docela těžký, tak prosím vás, jděte se podívat dolů do popisku videa, tam máte jeho YouTube kanál, určitě mu tam dejte odběr a sdílejte jeho videa. Tak, zpátky k Brawl Stars. Dneska tady mám připraveného Franka, protože dneska se ho pokusíme dát na 20. rang. Zkusíme ještě získat 6. bednu, když tam opening, už jsem to jednou předešlém videu říkal. Tak, jdeme. Vojta chce hrát. Promiň, to čau, no. Tak se tady dám. Dám bystra. Tak, jdeme hrát. Jinak zpátky k tomu. Určitě napište do komentáře, kdo z vás všechno natáčí. Protože, jo, vím, že vás je docela hodně. A vím, že to pro vás je hodně těžké, když takhle prostě natáčíte a nevíte, co říkat. Nevíte prostě, skoro nic nevíte, no. No prostě víte, že máte zapnutou kameru a víte, že se nesoustředím, že tady je Crow a si mě zabije. O ne, já ho zabiju. Jdeme si to v nějaké velmi zkusíme. No tak ne, no. On utekl. Tak, tady máme ještě dva powery. To se zkusíme zničit. Tak. A tady máme ještě šestý. Zkusíme ji zastavit. Yes. Tak, je dole. Mám znovu nabitou super ability. Tak, tohle si nám radši sem, je to lepší. A co kdybychom zkusili toho El Prima, nebo toho Leona? Pou, tady je sedmý power. Tak se zničíme. Tak. Ty jo, tak to 7 powerů, to je super. Tak asi by jsem se tady na chvilku zakempil, protože ten Leon by mě dokázal zabít na dálku. No, o tomhle přesně mluvím. Zkusíme ho ale zastavit a pak rozdrtit. No, víte, jak to myslím, ne? Oj, ale prdel. Jsem je zastrašil. O, tohle je asi nevím. Ne, já ho netrefil. Já jsem idiot. Jo, já nevím, jak to bylo vidět. Okej, dobrý. Ne. Tak. Showdown, já zaměřuji. Tak to bude mega těžké. Oh, ono to taky mega lehké. Tak to je. Jo! První hra, první hra. Tak se mi to líbí. No, a když ho nedáme na ten 20. rang, tak by byl rád aspoň za tej 18. anebo ten 19. Potom vyjde ještě jedno video, samostatné jenom o tom Frankovi. Ještě půjď na 500 pohárků, 500 trofejů. To bude docela těžké s tím Frankem, protože teď tam nejsou moje dobré mapy pro něho. Tak. Tohle si zničím a půjdu si pro ten potion. A já ho nevyužiju na hráče, já ho využiju na cesty. Ale nevím, jestli to je dobrý nápad, ale já myslím, že jo, protože
Hráče by se mě stejně nezabil, protože víte, já a ten můj aim, to je hrozně. Tak, ale toho kolpa bychom mohli zkusit ukřižovat, ale on mě na dálku zabije hned. No, to je to. Super. Tak vidím, měli jste tady trochu menší střih. Já jsem se šel jenom napít, protože mě sušilo, ale byl jsem sedmý, už jsem dostal minus 2, to nevadí. Tak, jdeme se podívat sem. Jo, a už máme tu žlutou bednu konečně. Tak. A dejte mi tady vidět do komentáře, jestli byste chtěli 100 beden, anebo 50 beden jenom. To napište do komentáře. A jdeme zpátky tedy na ten Brawl Stars. Ne, dobrý, já jsem si chtěl dát duo. Dáme si tady prostě někoho random. Ono Sandyho. Ale doufám, že se zase nelívne, protože já na to nemám nervy. Tady si to dám a napíšu mu. To je Lena nějaká, to by mohla být Češka. Tak napíšeme. Aha, jo, ok. To tu uděláme, my nemůžeme psát. A tohle mega blbý, já to jenom přiblížím trochu a je to strašně blbý. Protože, no, ještě to ostření potom, to je mega dobrý. To je mega špatný. Ne, mě laguje data. Hej, hraješ? Tak si tam buď asi kudy, to je jedno. No a konečně. Tak. Jo, a udělal jsem si takový článek, prostě takovou knížku. Tyjo, to mě dobře vypadalo. Takový prostě sešit a tam mám napsané díly. A v těch dílech tam mám každý desátý díl jako 10 plus je to, jak se tomu říká? Ten, to si co je? Ne. Nevím, jak se tomu říká. Ne, on ji zabil. On zabil a jí. Nebo jeho, nebo já nevím. Ne, tak takhle ne, sakra. Já to takhle nesmím udělat. A půjdu radši solo. To je pro mě asi o hodně lepší, no ne, asi určitě. A mě taky hodně kamošů říkalo, třeba ze školy nebo tak mi psalo, že když dlouho nehrajete Brawl Stars, takže potom máte o hodně větší šanci na legendu a prostě celkově na nějakého brawlera. Ale ne, já bez Brawl Stars nevydržím, já bez vás nevydržím, takže to je pro mě negativně. Musíme ji zabít, no to se nám nepovede, ona jde na nás na dálku. Nebo že by se stala na blízku. To udělala mega chybu. Ježiši, to byla chyba za všechny prachy. Chyba za všechny prachy, co to mělí sakra. Čus. Nechci rušit. Jo, to říká furt ten... Kelo, tady nechci rušit. No, tak neruš. Tak, ještě tady jsou 4 týmy. My máme 9 power cubů. A tady... Jo, ok, tak 10. To by nemuselo být tak těžké. Ale taky to nemusí být moc lehké. Jak já to udělám? Kdyby jsem tím takhle napadl ultimou. A takhle ji vymazal. Hele, to je dobrý. Jestli ten stream začíná tím dál nic vidět. Yes.
stíram. Tak jak dlouho natáčí? 10 minut. Máme si ještě jednu hru. A tohle video ukončím. No já asi... Já nevím, co mám dát do názvu videa. A to se musím ještě trošku přemýšlet. Ale na to se s někým poradím, nebo ještě na to vždycky. Protože... Hej, ty být úplně lehčí než do vás. Ale že bychom se tady na chvilku zakempili, to by ne... Proč jsem tak? No já zase nechci být moc přesvědčený. Já nevím. Koupe, tebe se bojím jako upřímně, jo? Musím, ruské řízky. No, vidíš to. A v tom tu blízku si, no. Tak to myslím, já jsem mrtvý, že, no. Co říkám? Ty se, tak. Přesný? To je to dobrý. OK. Ještě bych chtěl říct, že pokud se tady na to dívá Neptunips, tak napiš mi na Instagram, protože rád bych si s tebou zahrál nějaké hry, anebo bych chtěl dát i 1v1. Tak jestli se teďka na tohle koukáš, tak mi napiš na Instagram až ho dole v popisku videa. A tohle bylo pro dnešní video všecko, pokud se vám video líbilo, tak nechte like, kdo ještě nemá, tak odběr. Sdílejte mezi svými kamarádama a čau.